Stovky návštěvníků dorazily do kongresového sálu hotelu Černigov, kde se uskutečnila tradiční mezinárodní výstava ušlechtilých i domácích koček. Chov koček na profesionální úrovni je koníčkem na plný úvazek a jak říkají sami chovatelé, na začátku musí být láska k těmto zvířatům. Tak já od malička měla ráda zvířata a jelikož moje maminka je alergik a nikdy jsem si to zvíře nemohla jakoby dopřát, tak v momentě, kdy jsem opustila domácí hnízdo, tak jsem se začala pořizovat zvířátka. Návštěvníci mohli obdivovat desítky plemen koček. Tak máme tady samozřejmě zastoupení nejvíc kočiček, většinou jsou takové ty oblíbené britky nebo Maine Coony, ale máme tady kočičku ociket, což je taková hodně řídce se vyskytující kočička. A jinak samozřejmě máme tady nahaté kočičky, sfinxe, ty se těší velké oblibě, nebo jsou to takové kudrnaté kočičky, Devon Rexy, Cornish Rexové. Se svými chlupatými parťáky do Hradce zavítali nejen čeští, ale také zahraniční chovatelé.